Poslední chvíle lidstva, Enrico Gezzi, Alessandro Gagliardo, Itálie 2022. To se nedá vyjádřit jednoduše, je to více než 3hodinová audiovizuální esej, která je v podstatě o všem, mezi nebem a zemí, o osobním životě jednoho z režisérů a o historii filmu, protože v tomto nádherném snímku je strašná spousta ukázek z historie kinematografie. Extrémně osobní. Na festivalu v Benátkách loni v září. Pokaždé, když budu mít příležitost věnovat mu právě těch 3 hodiny a něco, protože je to jedinečný film. Divák, který má 3 hodiny a 20 minut, aby věnoval něčemu, co pro něj bude nezapomenutelným zážitkem. Snažil jsem se o to od té doby, co jsem se s jeho fantastickou osobností seznámil, ale nejsem si úplně jist, protože on v jedné osobě sdružuje opravdu cinefila, televizního teoretika i praktika, historika, šéfa festivalů a tak dále, filmaře v neposlední řadě. Tudíž myslím, že bychom potřebovali možná 3 až 4 Čechy, abychom je vecpali do jedné osoby. Poslední chvíle lidstva. Asi když jsem se narodil, ale o tom jsem nevěděl, možná když jsem šel po 15. na Souboj titánů v kině ve Světle nad Sázavou a mělo mě něco trknout, že to, jak je mi dobře v přítmí kina a v té vůni starého dřeva a čalouněných sedaček, že možná to je něco, co mě bude provázet celý život, ale možná to je něco, co si člověk uvědomuje v podstatě celý život. Itálie do toho pronikla možná v roce 1996, kdy jsem se poprvé vydal k moři, tehdy to bylo Rimini, což je zážitek, který byl později vytlačen krásnějšími místy v Itálii. Samozřejmě po ní následovala celá řada dalších cest, více na jih, kde je mi lépe. Na to bych potřeboval asi 40 hodin, bych si to vymyslel, ale 40hodinová late night show. No tak samozřejmě snažil bych se do ní vložit ukázky z každé dekády. Některé by byly veselější, některé tristnější, ale neměla by tam chybět žádná. Asi bych se snažil najít někoho nebo několik osob, které by mi nahradily osobu Enrica Gezziho, který by na to byl samozřejmě nejlepší, ale to by ta show musela být o italské kinematografii. Quiff TV.